Dámy a pánové, možná poslední zápas play-inu Groups, pak samozřejmě jdeme do těch pětek a je to dost pikantní souboj, protože se proti sobě utká americká organizace proti ruské, což samo o sobě je takové menší geopolitické derby, ale samozřejmě v League of Legends něco takového vůbec neřešíme. My řešíme to, že Cloud9 jsou velkými favority, přece jenom je to tým z LCS, mají 3-0. Unicorns of Love, měli jsme nějaké očekávání, minule se dokonce probavili z play-inu až na samotné Worlds, tentokrát 0-3 začátek, nevypadá to úplně dobře. Jo, a teď čeká očivně asi ta největší zkouška. A i když by to byl ještě samozřejmě krásný takový miracle run, kdyby teďka UL zvítězili a ještě samozřejmě udrželi ty jejich šance na život dál bojovali v těch tiebreakerech, tak tam by se jim samozřejmě skýtala další šance, no ale teďka před nimi stojí opravdu náročný úkol. Můžeme krásně vidět samozřejmě efekt toho formátu, vzhledem k tomu, že je to jenom ten single round robin, tak opravdu až do poslední chvíle můžeš bojovat a málo kdy se v tomhle formátu stane, že na nějakým zápase nezáleží, protože když je těch her tak málo, tak opravdu každá hra má obrovskou váhu a obrovský důsledky na to, jak eventuálně ta skupina dopadne, takže i když UOL prohráli 3 hry, tak pořád to je poslední, ještě můžou něco vymyslet. Cloud9, ti se chopíme s Fortune, takže Davka má určitě obrovskou radost pro Cloud9, ale možná ne tak velkou radost z toho, že my jsme chtěli vidět nějaký ten tiebreaker, že my s Fortune je zkrátka velice silný pack, ale UOL nám vyrukovali s Lee Sinem společně se Senou, kterou já docela rád vidím, protože bych čekal, že i Senu bude vídat častěji. No ale jestli Perks dostane své ruce na LeBlanc, tak já se obávám, že moje naděje pro UL trošku v tomhle zápase klesnou. Jo, jakože já ti nevím, jako je tam pro Perks je LeBlanc, je tam už teďka ta Miss Fortune. Sena mimochodem je taky pick, který úplně nevídáme často play, no, takže nějaká adaptace od UOL rozhodně zajímavý, ale zaprvé tam zůstal volný Dengxin třeba, jako častá odpověď do Miss Fortune, což je teďka rovnou picky pro Cloud9, takže to se mi dost líbí, že Cloudi se rozhodli vůbec nedat šanci pro to picknout ho. I kdyby třeba ten Lee Sin měl místo toho zamířit na top, tak stejně tam byla ta možnost. No a teďka teda, co UOL vymyslí? Bude to něco zajímavého? Bude to třeba Echo? Nebo ještě ten volný Sylas. Byl tam volný Sylas, takže nakonec pro No Benze bude právě ten champion. Vidíme docela často do LeBlanca, když jednu dobu. Já jsem viděl LeBlanc jako právě odpojit do Sylase, protože stýlnutá, dejme tomu Mimic, stýlnutá LeBlanc ultimátka vás tak moc neudělá. A zároveň LeBlanc může na Sylase docela tlačit, jenom samotná lane face. Tak čím dál tím častěji vidíme, že prostě Sylas je asi jedna z těch lepších odpovědí do LeBlanc. Je samozřejmě dost mobilní a může pořád nějakým způsobem aspoň opětovat ty trady, když to Sylas Valen zahrá dobře, takže tohle už je docela klasický a samozřejmě nepeknout teďka midlanera by byl velký risk, protože pak by Cloud9 ještě mohli vybanovat další midaře, no a pak najít nějaký jako aspoň hratelný nebo dát mě slušný matchup pro Nomanze bylo strašně obtížný, takže zkrátka toho Sylas se museli zvolit už nyní a vypadá to, že UOL se zaměří tedy na otevřené supporty. Vulcan se nedostane svého Rakana, stejně tak jako Jace, toho nedostane do svých rukou boss. A je tam pořád otevřená Leona, divil bych se, kdyby i teď UL nebanovali a nebo následně nevzali. Protože samozřejmě Leona je ten no-brainer k Miss Fortune, sama o sobě je velmi silným supportem, takže tohle bude buď pick or ban. A otázka je, jestli teda UL budou chtít dát tu Leonu, nakonec ne, nakonec Leona skutečně jde do toho banu. Na druhé straně Cloud9, tak ti nevím, na co tak úplně by teď chtěli cílit, protože tam zaprvé můžeš dost pravděpodobně flexovat tu Senu. Nakonec je to cíl na Galia, takže nějaká ta příprava na Santa se tam asi bude, ale jinak ty nevíš, jestli ta Sena třeba nepůjde na supporta nebo nepůjde na Marksmana. To se dost možná dozvíme až teďka, podle píchnutýho čempa. Máš tam flex potenciál i u Sylase, sice menší, je docela větší flex potenciál, máš pořád u Lee Sina. Takže UOL to mají rozpikovaný hodně zajímavě. Šli spíš tou cestou zmát svého oponenta v draftu, udělat jim ten draft trošku komplikovanější, C9 ti šli cestou si vzít ty nejsilnější picky. Padl tady pick na Sajona, ten byl jednou proti Unicornu dokonce banovaný, takže i nějaká ta příprava tam předtím byla proti Sajonovi, uvidíme jestli je boss skutečně na Sajonovi takovou hrozbou a jestli to bude něco, co UOL může vytáhnout. Každopádně Sion je dobrý jak proti Miss Fortune, tak proti LeBlanc, protože to prostě nezbrstíš, to než ukrájíš, tak to trvá fakt dlouho. Je to hodně solidní frontline a tak je to champion, který je zvyklý na to, že nepotřebuje úplně tolik zdrojů, může hrát tu weak side, takže tohle je docela zajímavá volba.
Teď pro Fudge jde Gangplank do toho Siona, což je samozřejmě pick, že Gangplank chce se dostat co nejvíc dopředu, chce se nejvíc farmit a přetredovávat svého oponenta, takže zase na druhou stranu takový free pass trošku. Jo. Když oponenti picknou Siona, tak ty můžeš jít právě toho Gangplanka. Je to tak? No a jako poslední pick nám tam zbývá support. Rel je tam na havru, tam může být hodně dobrá Smith Forge, mně se to líbí. OK, jdeme do Rel. No, Rel docela rád vidím ten Sion, ještě jsem si pohrával s myšlenkou, že by to nemusel být nutně Sion na top lane, ale klidně na botu. Společně se Senou. Kombinace se Senou. Protože ty Sena botlenky kolikrát bývají hodně zajímavý, otevíralo by to možnost teďka na Gangplank counterpick, že by zrovna Fiora byl ten šampion, který ho UL hledají, to si nemyslím. Kamil, to už mě zní o něco sympatičtěji a pokud nakonec bude Sion flexnutý do botu a UL toho takhle využijí, tak mně se to osobně dost líbí, protože Argonaut ten úplně jako nejlepší hry neměl a beru ho asi jako jeden z takových těch slabších článků týmu UOL, ale naopak dát bossově krýčko a hrát trošku víc kolem top lane, kolem medu a ten bot jako nechat na takovým ostrůvku a prostě nechat je hrát cenu se Sionem. To si myslím, že je úplně v pohodě, takže ten draft UOL se mě dost líbí, je to hodně agresivní topside, plno mobility, hromada poškození a zároveň jeho ten catch potenciál je postaráno. Takže a zrovna šampion jako je Gangplank, ten může být hodně háklivý. Právě na takovýhle šampiony Gangplank nemá moc rád. Když mu na linku jako nabíjá Lee Sin, Sylas, pořád ho divujou, trestají. Takže tenhle draft se mě to UL dost líbí, ale pořád Cloud9, ti mají jako úplně nezastavitelnou teamfight kompozici. Máš tam Rel, do toho Cannon Barrage, Bullet Time, a Perks na LeBlanc. Kdyby tady byl Honza, tak ten už by jako řekl, to je over, protože Perks má LeBlanc. Já to říkám taky. Protože tohle je jako, tohle je drsný. Jako je to jeden z jeho opravdu ikonických šampionů, vydaře týmu Cloud9. A je to velký vykřičník, že tenhle šampion prošel právě pro Perksa. Já to říkám taky, my jsme to tady ale měli vlastně tady tu bitvu těchto typologicky stejných draftů už několikrát. Prostě draft, kde skutečně máš tu hromadu damage, ty S-tier čempiony na jednotlivých linkách, proti draftu, který je proti tomu tak nějak jako připravený, jakože máme odpovědi ve stylu, třeba tohle bude fungovat proti tomu, třeba ten Silas to dokáže potahat, uskákat, třeba ta Camille dokáže trošku spacifikovat Miss Fortune. Ne, zatím ne. Zatím skutečně tu Miss Fortune a tyhle silnější kompozice ohledně pro těch silných teamfightů, silného damage i vlastně silných linek jsou strašně těžký na kontrolu. Teď se budeme samozřejmě soustředit zvlášť na botlane. Jestli Argonaut společně se Santasem, když mají napikovanou tu Senu se Sionem, což je to kombo, který bylo odhalený třeba tak 3-4 měsíce zpátky a pak bylo docela dlouho populární, jestli to bude k něčemu, jestli to nějak zafunguje, protože je to něco nového, co vidíme v play-inech, a zase na druhé straně, jako je to Miss Fortune, pořád, proti Real, a já se obávám, že to na ní není dostatečná odpověď a že Cloud9 jsou hlavně tím silnějším týmem, i v té lepší formě, a měli by se to pohlídat. Takže dámy a pánové, možná poslední hra základních skupin v Play-inu v roce 2021, jestli Cloud9 porazí Unicorns of Love, jestli nebudeme mít dva zatraceně zajímavý tiebreakery. První teda o to, jestli postoupí přímo na Worlds Cloud9 nebo Detonation Focus Me, a druhý o to, jestli vypadnou z těch bojů Unicorns of Love a nebo Beyond Gaming. No a k té botlane asi je mně jasný, že Zven společně s Vulknem budou vyhrávat Olniku a budou tlačit na UL. Otázka je, jak dobře se podaří aspoň trošku stabilizovat tu situaci. A zkrátka Argonaut a Santas budou muset odehrát tu lane phase s co nejmenšími ztrátami. A pokud jako začne botlenka týmu Cloud9 utíkat až moc, začnou rotovat po mapě a strašně rychle akcelerují tu hru, tak v tu chvíli to začne být špatný, ale pokud jako Argonaut a Santas to udrží, jako udrží Zvena, Vulkona ještě jakž takž jako na úzdě a nějak to přežijou tu lane phase, tak by to mělo být OK. Co hlavně já chci vidět o tu UL, tak je agresivní Ananasik, protože minule, co Ananasik hrál Lee Sina, tak to bylo takový jako nemastný, neslaný, prostě nebyl to ten Lee Sin, kterýho bych já rád viděl od hráče jako Ananasik, který je schopný hrát dost agresivně. Jak říkám, já vždycky vzpomínám na jeho Nidalee a s Lee Sinem, s ním rozhodně v early game tomu můžeme myslet taky dost. Zvlášť, když máš tu Camille, která hraje Ignite na top lane, takže tady podle mě jasný plán od UL hrát do topu. No problém je ten, když třeba Perk začne tlačit na Nomanze, protože najednou už nemůžeš mít Silase, který bude unlocknutý z toho medu a bude si moc chodit, kam se mu jenom zlíbí. To bude naopak Perks, který bude na Nomanze tlačit a on třeba může klidně trestat bosse, protože Gangplank, i když samozřejmě Camille byl odpověď do GPO, tak to neznamená, že Camille toho Gangplanka bude nějak automaticky celou dobu ničit. No a jako zatím se Fudgeovi docela daří
A tohle je skvělá iniciace od Vulkna na Argonauta, který byl level 1. Tady trošku potvrzuje ty slova, který si o něm před chvilkou pronesl, že možná je tím slabším článkem, protože to bylo fakt zadarmo, nechat se takhle naengageovat, muset flashovat. A tady jde vidět už převaha na úplně všech úrovních, všech linkách. Se dojde, Klaudi tlačí a Ananasik! OK, buddy! Tak tahle Sonic Wave, to byla bomba, Blaber si tam prostě měl zůstat, měl se tam stoupnout. No, stačilo na to tak navíc pro ten smite. No, Ananasik si prostě jen tak kvečknul a dal si to, ten ještě přerušil Fudgeovi, ten teleport a Fudge teda, tohle byl jako nejhorší flash za tím playeru. Jako, co? Tak to bylo co tohle mělo být? A ten recall, jako Cloud9, come on. Tohle bylo jasný, ať už jako ten steal, to, že si Blaber nezablokoval to kvéčko, anebo nesundal ten buff na ten jeden další hotel, tak aby ten smite stačil. Jako Cloud9 začal výborně, jako ten plán, early game byl perfektní. Fudge může mít prioritu v tom matchupu, získal si, zapušoval tu vlnu v tu správnou chvíli a mohl pomoct Blaberovi. To stejný Perks, zapušoval mid lane a mohl pomoct Blaberovi, proto Ananasik musel pustit to redko, pak ale Blaber to redko nezíská. A Fudge ještě pak umře na Nasika, když věděl, kde se Ananasik nalézá. Tohle jsou hodně hloupé chyby o týmu Cloud9 a pokud Cloud9 mají být tím týmem, který postoupí jako první z groups a pak ještě teda z play-inu a pak ještě zabojuje v těch skupinách, tak takovýhle chyb se dopouštět nesmí. Jako tohle za mě byla chyba z nedostatku respektu. K tomu, jako taková prostě chyba, kdy do toho Cloudi nastoupili, OK, my už je teďka předáváme, my už je teď drtíme, counter-junglíme, to je pohoda, tohle půjde samo, no to teda nepůjde samo. Ananasik ukazuje, že udělá všechno pro to, aby ještě mohli unikorní bojovat o postup, protože tohle byla všechno jeho práce, ať už to, jestli zachránil to redko, ať už to, že tam našel Fudge, takže tady jde vidět, že Ananasik rozhodně nesložil flintu do žita a hra, ale samozřejmě teprve začíná, pořád tam není žádná výrazná golová výhoda, ale tohle to byla opravdu hodně hloupá a školácká chyba. Vulcan, ten tady chce teď znovu někoho najít, tentokrát tam přerušuje Rico Santasovi a možná tam ten fokus na Argonauta přijde, protože ten samozřejmě, nezapomeňme, nemá svůj flash, protože naposledy, když na něj Vulcan naletěl, tak to byla jediná možnost, jak zachránit jeho život. Co se týče rychlosti jednotlivý jungle, tak Blabera to asi zase tak nespomalilo. Oni budou tak podobně vyrovnaní s Ananasikem, ale Ananasik má samozřejmě výhodu toho jednoho asistu a i toho, že si mohli jít rychleji pro ten reset. Mně se teďka hodně líbilo, jak vlastně botlenka Yuel zareagoval na to, že Cloud9 freeznuli tu linku. Santa zůstal na botu, čekal tam někdo v křáku, absorboval aspoň nějaký ty expy, ale Argonaut, ten šel na výlet s Ananasikem a farmil společně s ním jungle campy, což je pro sednu dost fajn, protože kromě toho, že oni teda sdílí nějaký expy a v tu chvíli může samozřejmě Argonaut pomoct Ananasikovi v nějakým případným skirmishi, tak Argonaut si nazbíral i pár těch duší z těch jednotých kempů, takže to si myslím, že byla chytrá adaptace a přesně to, co chcou Yuel dělat, prostě zminimalizovat ty ztráty, co na botlane můžou být, protože ten CS lead, ten už se nám tam začíná tvořit, 47 CS pro Zvena, zatímco Santas ten má jenom nějakých 30 a stejně taky Perks nějakou menší výhodu stále pushuje, stále je vždycky první na tom pojebu a to je velký problém pro UL, protože UL si sice poskádali agresivní topside, ale ty jednotlivé matchupy nejsou jako vůbec jednoduchý na zahrání. Jak ten sideless do LeBlanc, stejně tak je ta Camille do Gangplanka, tak jde vidět, že slow laneři týmu Cloud9 vyvíjí hodně velký tlak právě na Nomadze, stejně jako na bose. Rozhodně, ale tady škoda. No Man's, kdyby trefil tyhle chains, tak Ananasik to mohl hnedka docela zajímavě followovat, ale by tam připravený Blaber, takže kdo ví, jak by to dopadlo. A tady sledujeme hlavně i Vulcana, který se tady teď pustí možná po No Man'sovi, ale tam nepadly ty chains, takže to nebude stačit. Perks nedostává Sonic Wave, chytá i za něj ten přední minion. No a zase se stahujeme zpátky na linky, ale toho tlaku je hodně. Teď přichází první tlak i od botlinky UOL, která zapušovala ke Zvenovi. Ale Zven samozřejmě ten si píská, ten pod tlakem takhle celkově, co se týče Killpressu, nebude nikdy a bude si v klidu pušovat, protože samozřejmě je to Sion. Senna botlane, s tím, že ještě tam byl Argonaut docela pod velkým tlakem. UOL, ale začínají tohle hodně brzkého draka, kterým je Cloud, takže si tak trošku odemykají tu cestu k silné soule. No, tohle je fajn, i když samozřejmě ten drak v tuhle chvíli ještě to zase tak moc neznamená, tak pořád to, že se podařilo botlince UL jakž tak stabilizovat tu situaci, nedostali nějaký solo kill v 2v2 a zároveň se teďka ještě odnáší Drakea na midlane, no má celé v nepříjemných tradech na hodně málo životech. A to je Ananasika, který mu aspoň pomůže zapušovat tu midlane, aby se Nomads mohl vydat do báze, takže UL zatím hrajou docela solidně a
podstatě hodně se to odvíjí od toho začátku hry, protože kdyby Blaber získal to redko a pak by Fudge neumřel, tak by ta hra mohla vypadat dost jinak. Ale na základě toho, že Cloud9 si trošku spackali ten začátek a nesebrali tu výhodu, kterou si sebrat měli, s tou, jak si to chytře naplánovali, tak UOL jsou stále ve hře a hrajou tu hru prozatím dost sympaticky. Jo, rozhodně, zaprvé získali tu první výhodu, teďka už ji teda ztratili, co se týče toho makra, protože přece jenom Sion ti nikdy nebude dobře tak farmit na botu, takže tam budou ztrácet. Na midu je výhoda na farmě v jungli, i na topu je výhoda na farmě. Skutečně tohle bude muset být team effort od UOL, aby to společně pootáčeli. Dobrý kol byl na toho draka, ten byl úplně zadarmo, teďka se dopředu pouští boss, ale odpověď. Ekanon baráž a hlavně Realta to teďka utankuje ve velkým stylu, jenomže toho damage tam tolik nepřichází, jeden kill za jeden kill a Fudge je znovu problémek proti Santasovi, musí do flashe, jenomže Santas ten stejně dožene a No Man's jde dokonce i do flashe, aby zabil Fudge a je to tak, Per se snaží natáhnout na nepřátelského junglera Ananasíka, jde dozadu zpátky, dobrý juke. A teď jde vidět, že s Perksem si tak trošku nevědí rady hráči UOL, jenomže jsou to oni, kteří vyhrali tenhle trade 2 za 1, No Man's. Ten jde dopředu a Santas tankuje tohle úplně v klidu, Perks bude muset vytvořit nějaký kouzla, nenašel je. A je mrtvý, Santas ho zabíjí a Unicorns of Love začínají lépe tenhle klíčový duel skupiny B. Výborný fight, a i když chvíli to vypadalo, že tenhle teamfight UOL nezvládnou, ta kanon baráž od Fudge tam nedělala neskutečně moc škod, ale pořád byl to hlavně ten teleport od Santase, který odvedl hodně práce. Zasáhná v tom teamfightu. UOL sice vyhráli fight, sebrali nějaký ten play na topu, ale co ten herald? To teďka začínají Cloud9 a nakonec si odnesou oni, takže Cloud9, dejme tomu, se nějak zběžně nezalekli. Po prohraném teamfightu stále viděli to okýnko, sebrat se toho heralda a taky dělají, takže nakonec to není zase taková hrůza. No ale Cloud9, hele, je to 4-1, UOL vedou na celou tisícovku, takže tohle je pěkná early game od UOL. Vidíme ještě celý ten fight znovu, v tuhle chvíli Perks byl docela daleko, takže UOL tady fightili v podstatě 4v3 a hlavně ten teleport, teďka přichází od Santase. Tady v podstatě UOL přečíslili své oponenty a z velké části na základě toho, že tady celou dobu nebyl zven, který tam prostě chyběl, tak UOL tenhle fight zvládne. No a ještě jediný Perks tam mohl něco vytvořit, tady docela dobře tancoval. Jakoby UOL zapomněli, že tam ještě pořád má Distortion. Myslím, že tady moc hezky, že první nabíjá Santas, to je přesně ono. Hezky potankovaný, na to prostě nebyla odpověď. Berk se snažil, tancoval co mohl a nakonec dostal od UOL odchyceno. A jde vidět, že UOL pořád mají šanci bojovat o ten postup. A já bych hrozně rád viděl i dál na Worlds tenhle blíštivý oblek. Ten na mě jako udělal veliký dojem. No, máme tady pauzu. Nevím, jestli teďka hráči mají mžitky před očima z toho, jak se ten oblek raskl, tak se musí dát jako chviličku přestávku. Každopádně Unicorns of Love nastoupil do té hry fakt dobře, nebojácně, nebojí se chodit do těch tradeů, některé chyby tam byly. Cloud9 dělají spíš ty chyby právě. Vstoupili do toho zaprvé neúplně dobře, co se týče Fudge na topu, který vyloženě odevzdal špatným flashem i špatným recallem, ten First Blood. No a i teďka to byla pozice, ze které měli prostě Cloudi odstoupit hnedka, jak si měli vyhodnotit, že Sion má teleport a že do té situace může přijít, protože oni na ně ještě nemají damage. Oni potřebují ten Kraken Slayer minimálně na Miss Fortune a potřebují nějaký itemy, jinak prostě proti Sionovi takhle fightit nemůžeš. A zvlášť v takovémhle prostoru, kde on tě jenom kvéčkem prostě dokáže vymazat úplně bez problému. Jo, Cloud9 se tohle vymstilo. A UOL začínají výborně a to je to hlavní, protože UOL jde vidět, že rozhodně ještě na Wolf neskončili a že do toho jdou s pořádným bojem a že se nějak nezalekli jména, jako je Cloud9. Už máme po pauze a jdeme samozřejmě zpátky do hry. Když se teďka podíváme na ten stav hry, jak se hráči, nevím tomu, nebo jak jsou jednotliví hráči rozestavení po mapě, tak UOL teďka 1-3-1, Kamil na botu, No Man's poslaný na top lane, takže už relativně brzo, na to, že je v podstatě 11. minuta, tak už přecházíme do normálního toho jako midgame rozestavení, tohle už není žádná lane phase, ale tady už budeme hrát skrz tu celou mapu, postali zkouší nějaký trade proti Perksovi, ale Perks s dobrou reakcí, Distortionem se vyhýbá hookshotu a tady UOL teďka začínají trošku vytlačit. Cloud9 stejně tak jako No Man's, velká porce poškození. Na Fudge to byla pod půlku životu, na tom Gangplankovi na jednu jednoduchou rotaci spelu. A Perex teď bude ohrožený boss. Už si chystá svůj Hextech Ultimatum, protože tady je schovaný Ananasik, jenomže i Vulcan může přijít na odpověď. A teď je otázka, jestli Vulcan bude spatřený Ananasikem dřív, než tam přijde. Jo, bude. Teďka Vulcan spatřený týmem UOL, Ananasik se tady budeme se stáhnout a Vulcan přišel Perexovi na pomoc přesně včas.
I když tam to mohlo ještě dopadnout katastrofou pro Joel, kdyby šli po Perksovi, on by to vytancoval a pak by to tam narušil právě Vulcan, takže tohle je možná ještě dobrá varianta pro ruský tým. Jo, jo, zároveň ještě invadou na mid-jungle, nějaký ten získaný camp, jo, zapušují mid-lane a najednou jako dělal se na tom opravdu dobře, zároveň Nomads, který byl pod obrovským tlakem od Perkse na začátku lane phase, tak se zvládl z toho zpamatovat, pobral nějak ty killy, je na něm dokonce i malá bounty a Cloud9 v podstatě tu výhodu, kterou mohli mít, tak vždycky, zase jsem zmiňoval, připraví si to vždycky dobře, ale pak tam přijde nějaký zádrhel, jeden z hráčů udělá nějakou chybičku a najednou jako ten hezký plán, co jsi promyslel a co chceš exekutnout, tak se pokazí. A na základě toho UL teďka vedou, pořád ale je to hodně vyrovnaný. A možná i Cloud9 trošku prospěje, když se ta hra trošku zpomalí, aby ten příští play, pro který půjdu, aby si to trošku líp rozmysleli a neudělali podobnou chybu jako v early game třeba u toho Redka. Jo, rozmysleli, to je určitě důležitější v této fázi hry, Cloud9 trošku zpomalují, samozřejmě oponent jim zatím vůbec nikam neutíká, takže teď není čas a hlavně důvod nikam rašovat. No a Sven, ten teda si půl farmí stále proti té dvojce Sion a Senna, kdy je úplně v klidu a má tam ty solo expy, což je taky důležitý pro další, pro další vývoj hry. Zatímco Blaber, ten supportuje Fadže a možná tady chystá dive na No Man'se, kdy No Man's je připravený s touhle Xin Ultimate. Teď bude i používat tohle, ale i jako ultimátka oceny přes celou mapu. Sice dobrý, ale boss tady naproti do čtyřech hráčů. Teď už tam ovšem valí Sion, nikoho netrefuje, to mohlo být ještě zajímavý boss. Chce ale fightit, jde po Blaberovi, používá Ignite, boss si bere jeden kill zpátky, co Sven, ten tam běží se svojí bullet time, ale přiběhne až příliš pozdě, takže zase ne úplně optimální, jeden za jednoho, Cloud9 jsou tady v pěti a za mě úplně zbytečně, protože teďka vytváří výhodu pro UL na druhé straně mapy. Tohle je dobrý, UL za celou tu dobu, co jsme tady měli ten divoký dive na top lane, tak UL získali Drakea a ve výsledku zvládli tradenout jeden za jedno a na nás jak ještě veme botlane platy, takže tohle se jako Cloud9 připravili a jako ta exekuce byla dobrá, ale v tomhle případě to nebylo jako předtím, že ten plán byl dobrý, ale pak exekuce byla špatná. Tohle byl plán, který nebyl dobrý, exekutnutý byl sice správně, ale jako Cloud9 UL prostě zareagovali těmi teleporty. Santas tam dobře rozbil se svou ultimátkou, který mimo jiné hraje za toho Sauna výborně. Vždycky doběhne do toho fightu, když už ho naportí, doběhne ultimátku, kýka clearnul tu vlnu a Cloud9 opět na tomhle ztrácí. Pač tady nachází Ananasika, ale ten se jenom odpálí a teďka konečně chce něco vytvořit i Perks, který má Heralda na midu. Vezme si dva pláty a dokonce ještě zkouší tradit s No Man'sem a No Man's toho to dost výrazně bolí a Perks, ten jde teda dost do rizika, no tohle je bullet time, který No Man'se donutí flashovat, jenomže flash kick jde i na Svena a Ananasik to zahrál perfektně a Sven je mrtvý. Ananasik hraje fantastickou partii, pátý asist pro něj na jeho Lee Sinovi. Tohle je úplně co jinýho, než když minule hrál Ananasik Lee Sina tady na Worlds 2021 play-in, protože Ananasik teďka opravdu nachází jeden play za druhým a už jsem si myslel, že když tam takhle Ananasik vletěl, že přinej, že aspoň jako padne a bude to tady jeden za jedno, ale on našel toho Vencek a našel ten kick na Svena a ještě nějakým zázrakem přežil. Tady přesto, že jako Nomads to nezahrál moc dobře, ten samotný dive, ta Zen ultimátka přišla strašně pozdě a moc jako spellů neobehrál, tak stačilo teleportat bose. Teďka klíčový, Santas clearne tu vlnu, boss skočí jen, dorazí Blabra a teďka jako ještě dorazí Zen, ale celý to bylo strašně zmatený od Cloud9, tady jako Cloud9 zůstali, zkoušeli pokračovat v tom diveu, ale tady už jako nebylo jak, Perks je třeba bez many úplně, Fudge bez životu. A jo, jako Cloud9 tohle zkrátka dobrý nebylo. Protože jdeme na druhý kolo, No Man's zase dostává lock, tentokrát i od Perkse, z tohle se No Man's už nedostane a uvidíme, kolik to zase bude stát. Cloud9, Blaber je chycený a samozřejmě Ananasik jde po něm, jeden za jednoho a tady je připravený Sion, Santas chce pokračovat, Ananasik možná chycený, ale Perks ten taky od Santase a musí zpátky, zase jeden za jednoho, Ananasik, veliká show od junglera týmu UL, Sven ten dobíhá na top lane. No ale Ananasik ten prostě chce nutně dotáhnout UL aspoň do toho tiebreakeru. No, Cloud9, jako dost podobná situace. Zase pokus o dive, a teďka to zachránil další teleport. A je to i ten triple teleport, který hrají UL, ti si můžou ty divey pokrýt docela jednoduše. A přesně to i UL dělají, já strašně se divím, že Cloud9 naráží úplně to stejný. Opět
To byli UL, kteří byli sice přečíslení, ale vzhledem k tomu, že to byl dive, bylo to podvěží, tak UL to zvládnou zahrát, tradenuli kill za kill, ale vzhledem k tomu, že tam neměli tolik hráčů, jako tam museli poslat Cloud9, tak UL získávají zase něco dalšího na zbytku mapy. A jako Cloud9 nepůsobí vůbec jistě tuhle hru. A zatím asi opravdu oproti těm všem dalším hrám, co Cloud9 hráli, tak tahle je asi nejhorší, protože padá hodně chyb a Cloud9 jsou určitě pořád ve hře, jako o tom žádná. Ale naopak UOL, ti hrajou velice dobře. Pozor, tady by se mohl UOL nechat načapat. Cloud9 odchytávají na Nanasíka, tak tohle už je jasný kill. Jo, Perks bere kill na Nanasíkovi, bere velký shutdown. A to je důležitý pro vývoj další hry, protože Perks se samozřejmě musí dostat do hry, už je to zase jenom o tisícovku boss. Ten může být v problémech nakonec, tomu tak ale není. Mimochodem Cloud9, oni budou muset začít brát draky, už se blíží ten čas, kdyby byli na Soul Pointě hráči UOL, takže ta Mountain Soula, ta je ve hře a Mountain Soula zrovna byla zatraceně nepříjemná, protože UOL by měli na Sionovi, plus ještě Lee Sin, trošku z toho profitují vlastně i Silas a i Kamil, takže rozhodně tu Mountain Soulu nechceš dopřát svým oponentům. No a teď to bude o Perksovi, hodně. Perks už začíná hrát, začíná se dostávat na ty kille ještě, ale pořád nemá hotový ten item. Důležitý je, že Kraken Slayer je na Svenovi, takže Sven už začíná být online, už může klidně začít mlátit i do Santase. No a tahle hra, ta se nám víc vybarví právě za těch 25 vteřin, až začneme tancovat kolem vele důležitého Mountaina. UOL si budou moc získat Mountain Soul Point. Jak k tomu Cloud9 přistoupí? Zatím UOL teďka jdou napušovat jako první midlane. No asi kde clearovat i nějakou tu vizi kolem toho Drakea. A to půjde ještě Vulcan, který by měl jako rychle reklonout a pospíchat k tomu Drakeovi, ale tohle vypadá jako, že UOL sebrou midovou věž, sebrou Drakea a nejspíš jediný, za co to bude tradenutý, je ta topová věž. Kam posílali Cloud9 tři hráče, takže tohle je odevzdaný Mountain Soul Point. A já ti nevím, no, jako věž je sice hezká, ale jako dávat UOL s příštím drakem šanci tahle kanonbaráž jako neubrání, nebo jo, to je kanonbaráž od Nomanze, jasný. Takže on to zkoušel bránit tu věž, to nestačilo, ale Mountain Soul Point je prostě Mountain Soul Point a do toho ještě sebrali věž na botlane, takže jo, jako... Ale počkej, chtějí vůbec Cloudi vyhrát tuhle hru. Ha, taky nevím, strašně zlatená hra, jakože tohle bylo vyloženě move, jako aby se dostali do většího deficitu. Do většího tlaku, teď se ještě Vulcan nechá odchytit. Není tam jako matematicky něco, že když Cloud9 třeba jako postup... No vlastně není, ne, to je nesmysl, nevadí, Blaber, ten spáchal sebevraždu právě teď, když možná ultimátka mu to pomůže přežít. Jo, Blaber, pro mě záhadně, ale je teda naživu, s tím, že No Man's to šel asi vyřešit. Tam to každopádně tradí Perks, ale ten je mrtvý taky. No a Unicorns of Love najednou v téhle hře jasně vedou, ale... Jako, já jsem z téhle hry zmatený, protože tohle jim Cloud9 prostě darovali. To Cloud9 hrajou strašně zvláštně, úplně jiný tým, než jsme mohli sedat včera a předevčírem. Kdy Cloud9 hrali jako tak zatraceně dobře a že zrovna proti UL jim to takhle nesedne. Nevím, co se stalo, jak se to stalo, ale opravdu Cloud9 dělají zvláštní rozhodnutí, začalo to už v té early game. Pak to byly ty pokusy o divey, které jako byly docela tragický. A teďka pustit Mountain Soul Point úplně zadarmo, šli do fightu, který prohráli, chodí tam jeden za druhým a OK, jako to, že Vulcan se tady nechal načapat, tomu asi nemůže mít za zlý, jako UOL. Tady docela překvapili Cloud9, ale to, že jako tady Cloud9 přijel svýho support a Bobus řekne, jdeme in, jdeme fightit, tak jo, jako boss byl na topu, ale stejně, nevím, nevím, teďka aspoň Cloud9 zkouší nějaký vlastní play, tohle by mohlo vyjít, Nomad se tady úplně sám. Jo, No Man's, tady pravděpodobně padne otázka, jestli třeba to zvládne otočit na Perkse, ale Perks tohle dodžuje, takže 1v5, No Man's nic řešit nemůže. A tenhle kill, nevím, komu bude donatutej, nakonec si ho bere Fáč, ale opět tam jsou Cloud9 prostě v pěti. A mezi tím UL berou výhody úplně všude po mapě, berou zdroje v džungli, látí ty objektivy, za mě prostě strašně zvláštní rotace, strašně zvláštní dostávání goldů do svého týmu. Celkově prostě strašně zvláštní výkon od Cloud9, který je takový atypický tím, že oni sice jako některé rozhodnutí dělají dobrý, ale berou tam třeba i toho jednoho, dva hráče navíc zbytečně místo toho, aby bránili jiný objektivy po mapě a UOL to zatím velice dobře využívají. Přesně tak, zatím jsme úplně nemohli vidět nějak grupnutý Cloud9, kteří najdou dobrý teamfight, spíš se snaží jako chytat UOL jednou po druhém, ale UOL dost často sice přijdou o toho jednoho, dva hráče, ale vždycky to tradenou za něco naspátek. Někdy na jiné straně mapy.
zkrátka Cloud9, jo, Teleru úplně sedla, prohrává 2000 goldů a za dvě minuty a pár vteřin tam bude ten další Mountain, se kterým už UL můžou získat tu Mountain Soul. A tu chvíli se jako pouští Cloud9 do strašně nepříjemné pozice, protože buď jako budou fightit a může se jim ten fight jako podařit, o tom žádná, Cloud9 jsou pořád relativně silní, no ale jak špatný to bude, když ten fight buď prohrajou, anebo hlavně pokud tam padne ten Mountain Drake pro UL v tu chvíli, tam bude strašně tanky. Sion boss ještě najde Perkse v 1v1 se Extech Ultimatum. No a ten last spell tak silný proti LeBlanc, další kill a Cloud9, co se to děje? Já jsem zmatený, Perk spadá, 1v1, našel ho tam boss, takže teď ještě s asistencí od Argonauta. S tím, že Argonaut taky neskutečně posiluje, on prostě s tou Senou bude výborně scalovat. Už tam má Krakena a bude silnější a silnější, můžeme sledovat staky 90 staků ve 22. minutě, to je dost. Argonaut ten bude velikou hrozbou. A už ta range teďka začíná být velmi děsivá. Damage bude nabývat a nabývat a jo, Cloud9, ty zatím nemají úplně ideální růd, další pokus odchyt, Blaber tady běží do bose, ten stun by tam měl každou chvíli padnout, ten stun tam padá právě teď a zase čtyři hráči na jednoho, boss tady padne, kill si bere zven, další důležitý shutdown, jde pro Cloud9, ale zase, to je, jo, vám se sekl ten timer, já jsem si říkal, tam bylo chvilku 50 sekund, až příliš dlouho, teď už tam běží na toho draka, takže ten timer už běží, asi doufám správně, drak tam bude za maličkou chvíli. No do něj bude zpátky boss. Jo jo, boss ještě spawn na teleporty se nemá, ale tak doběhnout by tam měl stíhat. Každopádně Cloud9 si díky tomu odchytu, kdy byl se zbytečně overextendl na té botlane, možná ještě se snažil jako rychle sebrat goldy na tu hydru, kterou teďka dokončil, ale stálo o to život. Což asi úplně worf není, Cloud9 se teďka tedy dostávají do řeky. Jsou tady v pěti, takže možná uvidíme Cloud9 bojovat jako jeden tým prvé PC, Bullet Time je ready a Zven je silný, jo, takže na tu bezpočnost samozřejmě nesmíme zapomínat, tam ono Cloud9 moc jako kolem Zvena dobře nehráli, ale když tam přijde jedno to dobrý kombo od Vulkna, Srel a do toho ten Bullet Time, tak to pořád může být smrtící, PvP fightery, Cloud9 už začínají Drakea, UL přispíchají. Cloud9 mají toho draka dobře rozehranýho a tady Ananasik a ten bude mít větší burst, Ananasik ho může vzít, ne, jsou to Cloudi, není to Soula, no a tohle je dobrý okay, bullet time, až teď přerušený a Perks, ten tam funguje velice dobře, jenomže Argonaut je celou dobu naživo, oni se nemůžou dostat na Senu, to znamená, že Argonaut je může rozcílet, Perks to zkouší, ale pořád to ještě nestačí, Argonaut chce jít dopředu, Fudge je velkých problémek a Fudge se to zaplatí životem, Unicorns of Love vyhrávají teamfight, ale Cloud9 zatím přerušili take té Souly. Jo, s tímhle asi můžou být Cloud9 relativně spokojení, protože na ty goldy se dříme dost podobně, ale hlavně je tu Mountain Soul, kterou kdyby se UL odnesli, tak ta hra bude dost obtížnější pro Cloud9. Takže bacha na ten recall, no ale UL zase využijí toho vyhraného fightu a tím, že byli blízko k enemy jungle, že seberou nějaký kraky, seberou redko a sice jsou to jenom drobné věci, ale zase UL se snaží prostě sebrat, co se jenom dá. A Cloud9 tuhle hru opravdu nevypadají vůbec dobře, podíváme se znovu na celý ten fight. Aspoň dobrý rozhodný call a Blaber, který následně vyhrává. Wow. Ten smite fight, ale dobrý fokus na Zvena, prostě boss naskočil na něho, Nomad ještě ve flanku a Zven si nezahrál v tomhle teamfightu. Otázka trošku je, proč byl Zen v tom pitu, toto je iniciace od Unicorns of Love. Vulcan je v problémech, Per se snaží dělat maximum, Santas dává gigantický kvéčko, tohle je teleport od Fudge, ale Fudge se rovnou otáčí útěku. Jo, nebude dostatečná, tahle ultimátka nestačí a No Man's si zabíjí Fudge, Blaber je naletěný Extech Ultimatum, že tady je boss příliš daleko, Zven se snaží dávat chicken damage, který má Ananasik, letí daleko taky, Ananasik jde po turret a zabíjí Zvena, nejspíš to jim přežije, hrozně moc damage, jde od UOL a Unicorns of Love zabíjí všechny hráče Cloud9, jenom Blaber naživu, unicorni vypadají, že nás stejně dotáhnou do těch tiebreakerů, protože tohle teoreticky může být i finish. Jo, ale už tady přichází teleport, Ananasik, který tam vlítnul do 6 lidí, ještě nějakým zázrakem přežil a UOL pozbírá i další kill, vypadá to tak, UOL už půjdou dokončit tu hru a budou držet jejich naděje na postup naživu. Extrémně questionable hra od Cloud9 znamená, že Unicorns of Love ještě můžou postoupit do skupinové části Worlds, Fudge se to snaží ubránit, jenomže tady UOL už fokusují Nexus, ještě toho možná stačit nebude, jasně, že stačí, byl tam když taky Sion a Unicorns of Love
tedy ještě můžou postoupit Cloud9. Budou hrát o ten jistý postup z Detonation Focus Me. Hele, já bych chtěl normálně radost z těch tiebreakerů, kdyby UL zahráli prostě dobrou hru, jenomže Cloud9 prostě zahráli katastrofální hru. To, já vůbec co to nevím, být? Co Cloud9 dělali tady v téhle hře. A co si budem, tohle by nebyl tým CLCS, kdyby tě aspoň trošku nesklamal. Takže Cloud9 mohli udělat ten čistý run, mohli jsme se radovat z toho, jak Cloud9 vypadají silně, ale tohle byla jako hodně taková nepříjemná tečka zatím je zápasy v základních skupinách v té první fázi, té play-in fáze. Tohle Cloud9 jako úplně ztratili, já nevím, jako, jak tuhle hru popsat. Já už jenom se nemůžu dočkat, až otevřu Twitter a uvidím, jak se tam všichni do Cloud9 budou pouštět za tuhle hru, protože tohle byla docela ostuda, jako co si budeme, Cloud9 vypadali předchozí dny fakt dobře, ale když najednou se v tobě jako přepne nějaká páčka a začneš hrát takhle, tak to jako neznamená nic dobrýho pro Cloud9, jako doufám, že Cloud9 se to do toho tiebreakeru teda se trošku zpamatujou, protože tohle byl otřesný vzlet pro tenhle celek CLCS. Já myslím, že oni se prostě snaží vyhnout nějaký skupině na Worlds. Jako tohle si nebylo prodaný, tak já normálně nevím, každopádně Cloud9 tedy budou hrát Detonation Focus Me. O ten přímý postup, tahle hra, tak ta byla proložena tolika chybama. Prostě neskutečně. Ať už to bylo mikro, ať už to byl individuální play, makro, prostě to se všechno sešlo a Unicorns of Love to tedy potrestali a ještě můžou zabojovat, budou hrát s Beyond Gaming o tu šanci v BO5. Teď si představ ten scénář, kdyby Cloud9 prohrali s Detonation Focus Me. No a potom by zklamali i v těch BO5, protože stát se to může. A jako samozřejmě nesmíme zapomínat na to, že ta skupina A byla našlapaná. Jako tam ty týmy jsou extrémně nepříjemný. Já ti nevím, tady to bude ještě velmi těžký. Jo, ještě předtím, než se pak pustíme do těch tiebreakerů, tak vám jenom chceme připomenout, že stále běží soutěž s Mastercard a Komerční bankou. Jsou to ty sochy, které byly vystaveny v obejváku na Chodově. A že ne se ztratili, někdo je šlohnul a vy nám je teďka můžete pomoct hledat, když napíšete do chatu vykřičník sochy, anebo půjdete na odkaz priceless.com/sochy, tak tam se všechno dozvíte o té soutěži. Hraje se tam celkem o 500 000 korun českých za každou nalezenou sochu 100 000 korun a do toho ještě tam můžete soutěžit i o nějaký poukazy. Já jsem taky založil tým, splnili jsme ten první level, kde jsou ty šifrovačky docela jednoduchý, ty další dva levely už jsou docela těžký, s tím, že tenhle týden už bude končit ten třetí level a tím pádem velice brzo už by se pak, dejme tomu, ti, co projdou všemi těmi třemi levely, tak pak budou hledat v těch jednotlivých městech ty sochy a pokud se nám to podaří, tak se můžete odnést do slušnou částku. Takže zapojte se do této zajímavé soutěže a samozřejmě díky Mastercard můžeme pro vás samozřejmě přenášet a oficiálně vysílat mistrovství světa v League of Legends roku 2021, což je úžasná věc. A tím to jim samozřejmě moc děkujeme. No rozhodně, díky moc a díky moc i vám, že nás sledujete. No a my pro vás máme překvapení, jsou to dvě hry navíc. Bude to tedy Cloud9 proti Detonation Focus Me a Unicorns of Love proti Beyond Gaming. Zůstaňte s námi, dáme si tiebreakery.